Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Já možná chvilinku počkám, než se tady vymění obecenstvo. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem moc rád, že vás mohu pozdravit a mohu vám tady něco říci o lázeňském fondu, ale hlavně o zdravotnictví a o tom, když se zdraví stává investicí. Vy jste zvyklí asi na těchto konferencích, že se zejména baví o číslech ve fondu, o tom, jaké jsou výnosy, o těch technických věcech a já bych moc rád představil v podstatě ten biznis, který my děláme, protože lázeňský fond je jenom vehikl, ve kterém máme naskládané SPVčka a podnikáme ve zdravotnictví a lázeňství. Takže já bych vám rád řekl něco o tom zdravotnictví, o tom, co vlastně tvoří podnikání lázeňského fondu, protože myslím si, že to je důležité a do toho nakonec investují investoři a nekupují si jenom investiční akci s nějakými parametry, ale musí vědět, co je za tou investiční akcí. Takže já jsem moc rád, že to tady mohu představit. A lázeňství a zdravotnictví je to jako atraktivní součást investičního portfolia. Kolikrát ročně si myslíte, že průměrný člověk v Česku navštíví lékaře, jestli se můžu zeptat? Můžete si tipnout. Máte někdo nějaký tip? Ne, jednou, dvakrát ne, to je málo, napovím. 10krát je moc. Tak je to 8krát. Takže 8krát navštíví průměrný Čech lékaře v roce, je nás 10 milionů, budu zaokrouhlovat, a průměr evropský je 4krát až 7krát. Ten průměr tady evropský máme pro dokreslení, že vlastně v Čechách je to zdravotnictví braný jako samozřejmost. Je to něco našeho, co máme, je to prostě, víme, že to máme k dispozici, že můžeme chodit k tomu lékaři, kdy se nám v podstatě zamane a máme určitě kvalitní zdravotnictví v porovnání i ve světovém měřítku, tak určitě, když se bavím s někým ze zahraničí, tak vždycky, když někdo přijede třeba z Anglie, ze Spojených států, tak říká, máte to opravdu vymakaný, máte to skvělý, máte to dobrý. Ale kolik z vás přemýšlí, jak se vlastně financuje to zdravotnictví? Jo, když se na to podíváte tady tím způsobem, tak jdete k lékaři a vůbec nepřemýšlíte, jak je to financovaný a přitom to je financovaný. Není to zadarmo, jak se říká, máme zadarmo zdravotnictví. Je to financovaný z veřejného rozpočtu a je to financovaný skrze zdravotní pojišťovny a každý z nás si to platí. Takže je vlastně v České republice je to velmi stabilní odvětví a je to něco, do čeho jako stát úplně nezasáhne. To znamená, že bychom si řekli, teďka přijde vláda a řekne, budeme tady šetřit, budeme spořit, budeme efektivní ve zdravotnictví, tak to se vlastně nikdy nestane. Když se podíváte zpětně do historie, tak kolikrát jako za tu dobu, co si pamatujeme, se zasáhlo nějak významněji do zdravotnictví. Bylo to v roce 2012, takzvaná Julínkova reforma, tak ty do toho zasahly, ale v podstatě se spálili a možná jim to prohrálo i další volby. To znamená, je to odvětví, do kterého tečou peníze od státu, do kterého tečou peníze ze zdravotních pojišťoven a je to něco, co bude stabilní v příštích dekádách. Stárne nám populace a bohatne nám populace, dbáme o své zdraví, takže je to něco, do čeho se určitě vyplatí investovat z těch důvodů.
tak 3 trendy, které dělají ze zdraví investiční téma dekád, tak demografie, stárnoucí populace, už jsem o tom mluvil, za prvý rodí se nám jako méně dětí, to je teďka velký problém, že jo, posledních let, ale zároveň víc pečujeme o to zdraví, takže je to priorita společnosti a v důsledku toho se nám daří v podstatě dožívat se vyššího věku, což je samozřejmě dobře. A je to zase příležitost jako pro to být v tom zdravotnictví. Financování sektoru, stabilní veřejné zdroje, rostoucí role soukromých peněz. Tak o těch stabilních veřejných zdrojích jsem mluvil, protože nikdo si nedovolí tady v České republice, ale myslím si i nikde v Evropě, zasáhnout významně do toho systému. To je něco, co by byla smrt jakékoliv jako politické garnitury, jakékoliv vlády. Prostě když do toho zasáhne, řekne, budeme to dělat jinak, budeme to dělat efektivněji, tak prostě to se nestane. To si můžeme být jistý. A jak jsem už říkal, ten příklad z roku 2012, tak ten je i odstrašující pro všechny vlády. Tak více seniorů, chronická civilizační onemocnění, rehabilitace po zákrocích. Takže tady vidíte čísla a my v podstatě v rámci lázeňského fondu, tak už jak název napovídá, tak investujeme do lázeňství, což je obor, který je tady stovky let, 14. století Karlovy Vary, 18. století Františkovy lázně, 19. století Mariánské lázně, teď se bavím o lázeňském trojúhelníku, kde my primárně působíme a zároveň v tom našem lázeňském fondu máme takový ekosystém, to znamená, nestavíme to jenom na lázeňství, ale stavíme to i na zdravotnických zařízeních, to znamená, vhodně to doplňujeme o ambulance a kliniky, vždycky tak, aby to dávalo logiku s tou naší lázeňskou společností. A zároveň, a to je, proto tady máme taky ty seniory, připravujeme si třetí nohu a to je péče o seniory. A to je, když řeknu, ta následná péče o seniory a následná péče po těch chronických onemocněních, tak bude vyžadovat, aby 2,5 tisíce až 3 tisíce lůžek přibývalo každý rok. To je další zajímavé číslo. To znamená, my v lázeňském fondu, jak v tom lázeňství, tak v těch zdravotnických zařízeních, tak v péči o seniory, se v podstatě vezeme na tomto trendu a na těchto číslech. Zdraví jako priorita společnosti. O tom už jsem mluvil. Dneska, když se podíváte, my v podstatě jako máme v úvozovkách zdarma zdravotnictví, jak už jsem říkal. Každý si to ale z nás platí ve formě zdravotního pojištění, ve formě sociálního pojištění, potom přispíváte i na ty péči o seniory a v podstatě i o sebe v budoucnosti, ale když vám řekne někde lékař nebo někdo, že byste si mohli připlatit za tu péči, tak to každý z nás udělá a vůbec o tom nepřemýšlí. Nebo neznám moc lidí, kteří o tom přemýšlí, tak když se bavím a vidím, tak když jde o to, že si můžu připlatit a udělat jako něco navíc pro své zdraví, a to navíc je, že v podstatě použiju peníze, tak to uděláme. A ta společnost je na to nastavená a každý z nás, nebo nechci říct každý z nás, ale spousta lidí v podstatě vyhledává ty příležitosti, říká si, pojďme, kouká se na to, jak by si připlatila peníze, aby si v podstatě řekli, že pro to zdraví dělá ještě víc. V lázeňství tam a samozřejmě je to problematické doplácet si zdravotní péči, protože už z povahy, už z toho je financovaná zdravotními pojišťovnami, jsou tam úhrady těch pojišťoven, mají mít všichni tu péči na stejné úrovni, to znamená, není možné si úplně doplácet za tu zdravotní péči. Ale když jste v lázeňské společnosti, tak máte možnost si doplatit za ubytování a za stravování. A máte možnost si zaplatit i za tu léčbu, kterou máte lázeňskou úplně jako samopláce. To nám umožňuje to naše odvětví. My v těch našich 13 lázeňských lůžcích, jsme trojka na trhu, tak máme 40% financovaný ze zdravotních pojišťoven
a těch 40% jsou zdravotní pojišťovny plus doplatky, ale 60% máme samoplátců. Takže my jsme úplně ideální příklad toho, nebo jsme příklad toho, jak můžeme, jak skutečně může jít kapitál nebo můžou jít finance do toho odvětví mimo vlastně státní rozpočet a mimo pojišťovny. Takže 60% máme samoplátců. Tady jsou jenom čísla, abyste viděli, že to, co je financované buď prostřednictvím státu, to je nějakých necelých 200 miliard, a prostřednictvím zdravotních pojišťoven, tak je 640 miliard dohromady. Plus minus, jo, je to prosím vás zaokrouhlený tady, ale pro představu státní rozpočet je nějakých 2,4 bilionů. Teď zase zaokrouhluju, tak vidíte, když vemu těch 200 milionů, který jdou přímo z toho rozpočtu, tak se pohybujeme někde pod 10%, a když k tomu vemu ještě ty zdravotní pojišťovny, tak to už jsme úplně na jiných číslech. Tak. Ještě taková zajímavost, to nemám tady na slajdu, ale populace, nebo mám na slajdu, že populace jako bohatné, když bych řekl jako ta reálná průměrná mzda, kterou máme, tak ta by se měla podle nějaký prognózy ekonomický zvyšovat, řekněme, v té příští dekádě, tedy když bych se podíval strategicky na 10 let dopředu, tak by se měla zvýšit o 25 až 30%. A když se na to podíváme z pohledu té zdravotní péče, podíváme se v celoevropském měřítku a Česká republika nevyjímaje, tak v podstatě ještě nad tento růst, řekněme kolem 30%, je potom obyvatelstvo ochotno zaplatit si ještě 50% navíc nad tenhle růst za tu zdravotní péči. Takže to je takový ještě zajímavý číslo, že když vám roste ta reálná mzda, tak to, co jsme ochotní vydat do toho zdravotnictví, tak roste ještě rychleji. Tak, Lázeňský fond, odpověď na problémy a příležitosti. Tak investice do perspektivního odvětví, to už jsem tady řekl. Rozvoj veřejně prospěšného odvětví, to znamená, kdo investuje do Lázeňského fondu, tak investuje do toho, že pečujeme o nás, o všechny, pečujeme o obyvatelstvo a posouváme zase tu naši jako životní úroveň díky tomu, že pečujeme o to zdraví dopředu. Do lázeňství a celkově do zdravotnictví je vysoká bariéra vstupu. Ta není jenom finanční, což samozřejmě v lázeňství tím, že potřebujete nemovitosti, tak je samozřejmě finanční, ale jsou to i legislativní bariéry. Když chcete podnikat ve zdravotnictví, lázeňství je podmnožinou zdravotnictví, tak potřebujete v případě lázeňství přírodní léčivý zdroj, potřebujete povolení od kraje, že jste poskytovatel zdravotní péče, potřebujete personál, který je regulovaný vyhláškou, a potřebujete ideálně smlouvy s pojišťovnami. My to všechno máme a to znamená, představte si, že byste chtěli si vytvořit teďka lázeňskou společnost, tak je to velmi problematický. To znamená, když investujete s námi, tak rovnou do toho odvětví vstupujete. Tady bych ještě dodal, že my Lázeňský fond ve 100% vlastní ty provozní společnosti, protože u nás v Lázeňském fondu ty peníze se generují, ten výnos se generuje z těch provozních společností, pak máme i nemovitostní společnosti, ale je to z těch provozních společností, což jsou lázeňská společnost, a pak máme holdingovou strukturu uvnitř toho fondu, kde právě provozujeme jednotlivá zdravotnická zařízení, což jsou ambulance, kliniky, a vždycky ta zdravotnická zařízení korespondují s těmi lázeňskými indikacemi. To znamená, nekupujeme, když řeknu, že máme kardioindikace, tak kupujeme kardiokliniku, což jsme zrealizovali v loňském roce. Jsme známí jako ženské lázně ve Františkových lázních, tak koukáme se po gynekologických ordinacích. Vždycky tam musí být ten synergický efekt. To znamená, v Lázeňském fondu máme nezávislou tvorbu zdrojů v té provozní společnosti lázeňské, která není závislá na tvorbě zdrojů v těch zdravotnických zařízeních, a naopak to vytváří synergický efekt tím, že můžu poskytnout služby z těch zdravotnických zařízení a zároveň z těch zdravotnických zařízení si poslat klienty do té lázeňské společnosti. To znamená, vytváříme tam diverzifikaci. Ještě v takhle silném odvětví, jak jsme se o tom bavili, stárné, bohatné populace,
je to atraktivní odvětví, tak ještě my tam vytváříme v rámci toho diverzifikaci. Možnost využití rostoucího volného kapitálu, to souvisí s tou bohatnoucí společností. Stabilní zhodnocení investovaných prostředků, díky tomu, že je to stabilní odvětví, tak je to investice na delší dobu, která vám ponese investorům jako stabilní výnos. My cílíme na 7 až 10% pro investora a v podstatě to odvětví je anticyklický. Vy nemáte volbu si vybrat, že potřebujete lékaře nebo nepotřebujete. To prostě je daný. Prostě máte nějaký zdravotní problém, tak jdete k lékaři a není to volba. Ještě mám 2,5 minuty. Okay. Pardon, teď jsem se tady zamotal. Tyjo. Dobrý. Tak kontrola nad vlastními společnostmi, to už jsem říkal, že my vlastníme jako 100% těch provozních společností a vlastníme samozřejmě i 100% těch nemovitostních společností, které jsou ve fondu, čímž jsme taky unikátní. My jsme přizvali opravdu investory do toho podnikání, ne kvazi, že bychom řekli, pojďte podnikat do lázeňství, ale měli bychom tam nemovitostní společnosti a někde vedle pěkný provozní společnosti a jenom bychom si řízeně posílali nájmy do toho fondu, ale opravdu to podnikání je v tom fondu. A možnost sáhnout si na vlastní investici, my nabízíme 2% per annum investorům, aby přijeli a vlastně užili si ty zdravotní služby nebo využili ty zdravotní služby. Jo? Ale myslím, že i užili, protože to lázeňství je v podstatě, tam se léčíte tím pobytem, léčíte se tím prostředím, léčíte se těma procedurama, tak tam bych řekl, že je to užití. Tak. To je asi všechno k tomu. Já ještě přemýšlím, jestli bych něco dodal. Ještě možná na závěr, ještě mám tady minutku, tak bych řekl, že v tom lázeňském fondu jsme 3 zakladatelé, kteří investovali, zatím každý z nás jsme jako největšími investory ve fondu, když bych řekl jednotlivě a řekl bych na tu výši investice a zároveň se tomu manažersky věnujeme. Jsme všichni 3 dlouhodobě ve zdravotnictví a baví nás to, máme rádi to odvětví a chceme v něm pokračovat, takže bych řekl, že je to i přidaná hodnota toho fondu. Je to český fond, má 3 zakladatele, kteří jsou zároveň pořád největšími investory toho fondu a zároveň se tomu manažersky věnujeme. A máme profesionální management. My jsme profesionální manažeři a zároveň máme profesionální management. A máte i profesionální time management, teda. Já bych, jestli mi dáte ještě minutku, já bych doplnil, protože já jsem tady natáčel podcast, a ne minutku, pár vteřin jenom, jo, a mě zaujala nová informace, že tam pán, co byl u toho natáčení, tak říká, já jsem četl zajímavou studii, která říkala, že když je nemocnice řízená lékaři, tak máte o 20% vyšší pravděpodobnost, že zemřete, jako když jste v té sanice. Tak říká, vždycky se musíte ptát v sanice, jestli mají profesionální management, anebo jestli to řídí lékaři. Tak já říkám, že máme profesionální management a mezi nimi jsou samozřejmě i lékaři, kteří jsou profesionální manažeři. Je pravda, že by byla velká škoda, kdybychom přišli o tuhle informaci. Děkujeme. Děkuji, přeji hezký den.